číselný obor 0 až 100, počítání po desítkách, geometrie, strana 7, cvičení 2b. Přečteme si zadání. Narýsujte přímku N. Poté vyznačte body B, C, které leží na přímce N. Abych mohl narysovat přímku, vezmu si co? Pravítko. Já si ho trošičku zkrátím. To já můžu. A zkusím narýsovat přímku, která bude svislá. Tak. Už je to přímka? Ještě ne. Nemá jméno. N. A jak jsme to říkali, že přímka není linka, N nesmím naklánět. Takhle pěkně rovně. Poté vyznačte body B, C, které leží, leží na přímce N. Tak. Jeden bod, ještě to není bod, nyní, až když mu dám jméno a ten bod je tady uprostřed. To byl bod B a nyní bod C. Tady opět nenakláníme, takže máme další vypracovanou úlohu a nyní samostatně do vašeho sešitu na rýsování.